Ahoj, zdravá Skler a tentokrát u 11. možná 12. podle toho, jak vyrenderuju 10. epizodu epizody z Let's Play na hru Assassin's Creed 4 Black Flag. A v minulém díle jsme tady vlastně, jo, to jsme ukradli tu loď. A pak jsme se tady bavili s tím Jamesem Kiddem, to je jediný jméno, které se z těch 3 pirátů pamatuju. Ještě samozřejmě to Edwarda Kenway, ale to do toho nepočítám, protože to je úplně jináčí pirát. Asi tak, no. Tak ale můžeme dát interakci, protože to je prej nějaké vylepšení, za taky tady to čtu. Takhle. No, jinak vůbec jsem nehrál za kamerou, protože nebyla příležitost, hned jak jsem vyšel na loď, tak když se začala nová mise, tak to jsem nechtěl dělat. Takhle, je to tady lepší tuto budovu. Hele, takže tady to vlastně, my tady můžeme expit jakoby, nebo ne expit, ale prostě vylepšovat, že úplně je to celý naše. To je dobrý, no. Ale já asi půjdu. Ne, dobrý. Počkej, je ještě nějaká vyhlídka tady na tom ostrově, že bychom se na to podívali. Jo, dobrý, je tu. Tak já tam dojdu. Nevím, jo, to tam dojdu ještě a budu se s vámi povídat. Takže tak. Jinak, teď jsem si četl komentáře, nebo před chvilkou, asi tak před hodinou jsem vyrenderoval a uploadnul, no, proč pořád dávám tab zase, nebo nedávám tab, nebo co? No, docela blízko od kvečka, ty vole. Tak jsem si tam četl, že nějaký ty komentáře a někdo tam napsal, že James Kidd je vážně ženská, ale nebudu říkat proč, si tam když tak ten komentář přečtěte. Já teda jsem to, fakt čekal jsem to, že se nějak odhalí, ale nechtěl jsem to mít potvrzen, takový jsem to chtěl mít pořád otevřen a než se k té hře dostanu, a tak když už to vím a myslel jsem si to, tak mě tady ten spoiler ani nevadí. A pak mě ještě napsal, že to je teda ten, že to je k tomu Primanírovi, jo. Jinak teď fakt docela renderuju, fakt dost, nebo ne renderuju, ale docela natáčím dost, schválně napište, jak vám to vyhovuje, nebo ne. Mě to teda, jako občas mě z toho mýho hlasu už docela jebe, ale tak to se dá čekat, protože nemůžu se poslouchat pořád, jo. Ale potom mě docela i vadí, když třeba jsem natáčím takhle dlouho a keď jsem ty blbosti, tam jako si myslím, že je většinou škoda, protože wow, protože třeba z toho dílu, který mohl být dobrý, udělat třeba nějaký špatný díl jenom kvůli tomu, že prostě mluvím divně. Mrtvola, získejte mapu pokladu. Jo, tady jsou vlastně mapy pokladu. Tam se ještě podíváme taky. Není žádné zvířata, jsem tu teď neviděl, tak to je docela škoda. A nebo ne, asi, ne, teď nebudeme hledat mapu pokladu, protože to bychom zase museli přes tu džungli. To udělám za kamerou. Ne, takhle, tak. A dojdeme teda na tu loď, tady. Návrat na loď. Ještě něco prodáme, nějaký ten rum a cukr. To jsem myslím, že neprodával. Ne, nic dělat nebudeš. Jo, díky. A pak bychom si koupili toho privatýrského kapitána. Rád toho kapitána než toho privatýra. Nebo privaníra, já nevím. Jak to tam je prodat? Prodat zboží slevou, mám tu něco? Ne. A prodat náklad. Cukr ten můžeme prodat všechen, OK. To stojí 2000. A rum taky, ne. Takhle prodáme všechen, ale... Takže nám si tu třeba necháme. Takhle 10 si tu necháme. Takhle a na... OK, takže takhle to dáme. Potvrdit, OK. Předmět prodán, máme 7000, kolik stojí ten zlato privat, nebo já jsem chtěl vlastně ještě kupovat vylepšení kavky, jo to jsem taky tam vlastně, takže můžu dát pancíř trupu, to je za 4000, asi ještě koupím nejdřív ten strhací stříkací děla, která vám mají velkou palavinu a omračují sílu, cože omračují sílu, aha. To asi chápu. No, a podívám se, kolik stojí ještě ten kapitán. Kolik máme peněz teď? 8000 nebo 7000. A sady mečů, vzhledy. OMG.
Tak teď asi budu muset ještě něco prodat. Sady pistolí. Ne, já nemůžu už nic prodat. Kolik stojí těch 12 rumů? Kde je správce nějaký? Nebo co? Karibské moře, aha. A něco mi přišlo za zprávu, jako to je asi Facebook check. Aha. OK. Dáme za to 400, asi ne, že jo? Prodat náklad. Ne, dá to jenom 180, tak to je docela trolling. Prodat zboží zlovu. 200. Jo, prodám toho krokodýla, protože to teď ani jako dobře. Potřebuju ho, ale pak až někdy najdu nějakou tu krokodýlí blbost, tak si z toho hned můžu udělat. No prostě až najdu nějakou tu zátoku, nebo ne zátoku, nějaký ty jezírko, kde je krokodýl, tak můžu zabít rovnou 2. Pokud tam 2 nebudou, tak nevím co. Jo, tak myslím, že ten kapitán je určitě hezčí než tady to. Takže, OK. Proč to nejde? K dispozici v obchodě. Tak to jsem podělal. Je tu někde obchod? Dobře, tak my se potom někde zastavíme na obchod. A tak to je aspoň dobrý pocit, že máme 8000 a už si to můžeme koupit. Takhle. Ale to mě fakt jako štve. Tyhle, já jsem si myslel, že to půjde, takže chopit se kormidla. A začíná nám nová mise jménem opustit jeho, vyplout na moře, OK. Jsem myslel, že nám začíná nová mise, tak nic no. A to je taky dobrý, že máme vlastní zátoku. To je, pak si to můžeme tunit jako vlastní město, ty vole. A třeba potom jednou bude mít úplně gigantický město. Necítá docela, to bude super. Nejděte to... Nautical maps and ledgers might come in useful. Decide to build up a fleet of our own. Exactly my thinking, Captain. Have a look for yourself and tell me what you think. Jo, takže teď jdem do kajuty, prej nám tu něco našli. Já chodím jako idiot. Proč sleze, takhle. Opustit Cčko, no, takhle. Hodnej Edwardík. Takhle. Otevřít flotilu. Kenwayova flotila. Výběr, tady v tom se nebudu, nikdy se nevyznám. Jižní britské kolonie. Si zobrazíte dostupné obchodní. OK, tak já dám tady to. Křeft. Vyberte mi si, OK. Maria, Škuner, Briga, Škuner. No takhle my to tu dáme, že to přepadneme, takhle to tu asi. Nebezpečí na cestě, bezpečná, jo tady. Nový čas cesty. A takhle. Suroviny pro obchod 5, odměny 50. A takhle, takže já dám tu brigu. Začneme od nejtěžšího, co tam je. Protože škunery ty si může dát rovnou 3 na 1. První kšeft a... Ne, F3, F1, F3, úspěch, mise. To už je jako hotový. My to nemusíme přepadat, nebo co? Nastavíte bitvu, jo, OK. Takhle, vyberte loď. Žádná loď, šance na úspěch. Počkej, škuner, briga 100%. Tak mám vše 100% šanci na úspěch, tak to je v pohodě. Tady je naše kavka. Jo, to jsem si taky naexpil, že uděláme ty černé plachty, ty kožený. Spustíte bitvu, OK. Bitva začíná. To je nějaký trapný, ne? No, to je nuda. To na vítězství. Cože? Tak jo, no. Jo, takže my jsme vlastně měli tu naší jižní britské kolonie. Já už to ukončím, mě to nebaví. Ano. Takhle. To byla nuda docela. Já se nám podívám, jestli už můžu mít ty... Ne, to není ve výrobě, ale vylepšení kavky, tak si to dám přes tady to. Vzad kavky. A...
Bronzové kormidlo květinové. Ačkej, ale já chci... Chrlič... Já chci plachty, kde jsou plachty? Já nemám plachty nebo co? Kormidlo. A tady samý kormidla. O, toto je. A tady by mohly být plachty. No, takhle. Potrhané plachty, ne? Kožené plachty. No, ty si koupím jednou. Ty taky vypadá docela dobře. Červené, to jsou nic moc. Šedé plachty. Diamantové plachty, ty vypadají dobře. Takže vezmu kožené plachty. Dispozitiv v obchodě, taky obchod. Takže tak. A tam to je nuda, to co děláme přes tu flotilu, jako za kamerou to můžu zkusit, ale tady to mě nebavilo v tom, jak jsme to takhle zkoušeli. Takže, protože já jsem nikdy tady na ty simulační strategie, nebo co, jak se to je, nikdy nebyl. A tamhle máme někoho, takhle zachráníme. Škune, Briga, Kov a Rum. Počkej, je posádka. Škune, dřevo, cukr, Kov, Rum, potřebujeme Rum. A co to je za národnost? Amerika, Anglie. Ne, tam je docela dost lidí, na to kašlu. Takhle já si dám tady, se na to podívám. Kde to je? Snad tam je snad pleme někde, kde je obchod. Kde máme misi hlavní? A tady je hlavní mise, to je docela daleko, ty vole. To je sakra daleko. A tak cestou můžu třeba harpunit. Takže já to určitě prostříhám, no to by jsem hodně dlouho musel komentovat, to já asi nedám. Nebo možná bych to dal, ale pak by to dopadlo tak, jakože že bych se měl strašně sračky. Ale žralok bíčí, ne, to je strašně moc žraloků bíčí tady. To já nechci žraloky bíčí, ty jsou trapný. Ještě mi napište, jak prostě jako zjistím, kde můžu harpunit. Prostě jenom takhle namířím dovnitř, a je to? Nebo samozřejmě tady to skáče, takže taky namířím na to, kde to vyskočilo. Ale jinak nevím. No, takže já už to asi stříhám a budu tady prostě zkoušet, kde co je a kde co není. Takže zatím ahoj. Prostě jsem řekl zatím ahoj. Zatím ne, zatím nic. Jo, ale tady máme mapu pokladu. Tak to určitě zkusím. Zales. Schudně se, jo. Jdu pryč. Oh my god. Takže já to tady zastavím a jdu si pro tu mapu pokladu. Stavit. Aha, takže tady je asi nějaká ta pevnost. Tak to zkusím potom taky dobít. Protože to chci zničit. Jo, já si tady dám i tu vyhlídku a pak pak vylezu pro tu mrtvolu, no. Vyhlídky 1, truhly, tajemství. Takhle a... Oye, te hemos echado de menos. Creía que habías desertado. Kraby, těch jsem si všiml poprvé. To je ale pobr. Takže návrat na loď, ať to máme rychlejší. Takhle, OK. A tamhle zase ta flaška. Teď na všechno kašlu. Já fakt chci dneska zvládnout do 30 minut, jakože aby mě měl ten soubor na nejvíc 30 minut. Protože mě to fakt strašně nudí potom. Zkusím tady to udělat, zkusím to první udělat přes váma, když bych to dělal za kamerou, protože jak vidím je tu docela dost, tak to jsou asi nějaké volitelné úkoly.
Ale to teda asi nějaká ta pevnost, myslím si. Jo, zpívejte si, ať vás pořádně slyší. A tady se nebudu snažit se nabrat. Co tamhle, to je ta briga, ne? Nebo úplně něco moc asi. Dřevokov, to bych jsem když tak s vámi taky mohl teď udělat, ať to taky vidíte. Protože to neznají. Já nevím, chcete to, abych to udělal? No, každopádně teď mě neslyšíte, jestli to no to nám všichni budou zase nasraní všichni Angličani. Ne. Ale to ovládání té lodi je asi tak 5krát lepší, než v Assassinovi 3. Možná ještě fakt víckrát. Zakázaná oblast, a to už mi je jedno, protože já by zajímalo mě, jestli se ta zakázaná oblast potom zruší, nebo ne. Co to mám dobývat, nebo co? No takhle, aha. No tak to půjde, no. A on to po nás střílí taky. Počkej, já mám asi ten minomet. Sklidni se, jo, kámo. To jsem mohl zvládnout. To se teda taky destrukce jak prase. Takhle. Nevíte, myslíte, že jim něco udělám, když udělám tady to? Něco jako tady to snaží. Já to taky odkouknu. Krásně. Takhle. Střelím a kouknu. Takhle. Schovám se rychle. Střelím dál. Aha, tady bránu ještě odkouknu. No, to je jediný, co po nás střelí. Takhle. A jep. Takhle. A jep. Takhle. Au. Dobře, takže ještě jednou tady to udělám. Já to zase nějak sestříhám. Protože to mě strašně baví, jako. A mě to fakt baví, ale když to je potom moc, tak už je to přijde takový divný. Ale teď už, kolik mám těch dělových se, což je jenom jedno. To je docela na hovno. Co je zrychlina? Zrychli, sakra. Že už potom se někdo střílí nebo co. Oh wow. Nebo wow ne, to jsou prostě šulení, ty vole. Chápu, co si to dovolil. Udělám jim to něco nebo ne? No, neudělám to nic. Jo, ale to strašně bylo s tím hrát. Takhle. Takhle, to je mám začínat třeba. OK, takže teď jsem ještě zlikvidoval tady tu loď. Takže ji teď tady s váma, teď ji tu okradu a prostě se na ní nalodím. Takhle nalodit. A pak se pokusím fakt tamto ještě a na tu hlavní misi se teď vykašlem. Snad vám to nějak nevadí. Takhle. To už umím. Takhle. Hotovo. Ani naloďovat jsem se já sám nemusel. Jo, určitě si dáme opravit kavku. Dřevo, látka, těžká střela. Poslat do Kenwayovy flotily. No tak to ani hovno. Opravit kavku. Dobře, máme upravenou kavku, takže teď už by se to fakt mohli zvládnout.
No tak jsem to nějak zvládnul. Vítejme, hele ty vole, tady infiltrujte pevnost, tak já jdu na to. Snad na to teda nebudu sám jako. Jo, OK. To je ty životy ve ti Jackdaw. Jsou fakt jako úplně. Co to je za zvuky? Takhle. Tak a rychle jdem tam. Snad nejdu sám. Jdu? Já si vytáhnu meče, protože teď jsem jakože pirát. Když hraju za asasína nebo prostě když dělám takhle, že fucking stealth, vole, tak tak asi tady ty. Tam někdo je, nebo co? Tak to nevylezu. Proč to takhle divně stavěl, že tam nemůžu vylézt? Dobrý, už tam můžu vylézt. To je dost lidí. Přebíj si. A to vím, že problém je obladán. Takže to bych musel vytáhnout meče, že? Tak si ještě přebíj. No. Sám všechny ty ostatní můžu vysrat. Ještě mě tady někdo zabije. Hej ty žide, nech toho. Nic proti židům. Au, au, au. Tak jsme všichni odletěli. Ty si nezaslouží žít, protože ty jsi přepik. Takhle. Au. Tady ty velký nacisti mi fakt serou. No. Cipni. Utíkám, vole. A ty tam zůstaneš. Do piči. Takže já na to seru a táhnu do řiti. Takhle nahýlujte mě. To si přebíjí strašně rychle. Takže zabít. Takže on ještě není mrtvý, jo. Já zase jdu, jo. A nabíjej si rychle. Už to je buzerant. Tak konečně, přebíj se ještě jednou. Tak když jsme měli jenom tak málo, kolik jsme měli munice, 10, tak to jsme si nedávali. Já dávám zase 40 minutový video, teda to se zase postavit. Zabij ho. OK. Dostaňte se do válečné místnosti. Tak jsme teoreticky vyhráli a mě schválně napište. Tak ty to schytáš, kámo. Edvarde. Dobrý, takže to udělej takhle. Takhle. Snad se ti to líbilo. Tak, já myslím, že to bylo dobrý, až na to, teda na to dobývání té lodi, to je docela složitý. Ale jinak
Bylo by to, možná bychom, kdybych si to dělal do každého dílu, tak bychom skoro nic nestihli. Jinak, dneska asi udělám stream, který bude, potom ho dám samozřejmě na YouTube. A nevím, myslím, že to bude ještě zajímavý. Já to teď zveřejním, úplně jsem to zapomněl, co to je. Kosatka dravá. Tu k ničemu nepotřebuju asi. No tak, protože já fakt nechci dělat každý den hodinový videa. Ale jo, tady ten asistentský kontrakt si udělám. Jo, tady to. Jo, já vím, k čemu to je. Tady to mě pomáhá uplatit 200. Jo. A teď vlastně už nemáme ty meče tam s křížem. Takhle. A víte, co máme? Teď můžeme koupit vylepšení kavky. Tady to pro... Hele, máme 10 000, taky dobrý. Prodat náklad. Room 225. No tak, já to udělám za kamerou. A nebo v tom streamu, takže já doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud se vám líbila, nebo ještě dáme tyhle. Nebo ticho. A dáme tam ještě ty. Koupit munice z ledkavky. Plachty z plachty, kožené plachty, takhle. Tak já vás jenom teď pozvu na ten stream rychle, který, no tak já vás posílat zvát nemusím, protože on už, kdy já toto video vydám, tak už dávno byl. No takže, já doufám, že se vám tato epizoda líbila, určitě napište, co si myslíte o těch pevnostech, co tady jsme dělali. Ale fakt hezký tady ty černý. Protože jestli to mám dělat ve videu nebo ne, já teda určitě asi budu dělat za kamerou nějaký a budu dneska ještě hrát za kamerou, asi tak. Takže mějte se dobře, užijte si života a ahoj.